Materiál vznikl, to, že já jsem možná ve finále to naťukal ten text do počítače ve spolupráci s dalšími třeba už lidmi tuším kroužku, je jenom už výsledek diskuse, která probíhá permanentně a uvnitř Asociace soukromého zemědělství, a která zkrátka vyústila v nějaké poznatky a prožitky v podstatě naše jako soukromých zemědělců za více než čtvrtstoletí už bylo teda 100, čtvrtstoletí našeho působení fyzického na venkově a soukromém zemědělství. My jsme totiž dospěli k názoru, nebo k poznání spíš letošních názoru, že tady chybí ne nějaká ucelená taková ta politická koncepce, kterých se tady vystřídalo už za těch 27 let, možná 10 nebo kolik, každý minister, který přijde, tak vždycky má koncepci a ten, který přijde po něm, tak zase už má jinou koncepci, ale že tady chybí prostě odvážné a reálné pojmenování toho současného stavu, který na venkově je a který prostě není úplně ideální. Neříkáme, že to je nějaká katastrofa, to určitě ne. Ten náš název ty dnešní tiskovky nebo ten leitmotiv takovej, jestli se dá zachránit český venkov, české zemědělství, tak je možná trošinku nadnesený a provokativní. Není to určitě tak, že by zítra tady teda hrozil hladomor a rozvrat celého venkova, to určitě tak není. To na to jsou jiní experti, kteří tím straší taky mimochodem celých 27 let. Ale na druhou stranu prostě je ten náš venkov a struktura našeho zemědělství pořád v porovnání s ostatními státy, nejenom Evropské unie, ale vyspělého západního světa, poměrně anomální ve své struktuře, ve velikosti podniků, ve vztazích, které panují na tom venkově, v možnosti, jak právě zemědělství využívat ku prospěchu celospolečenskému, to znamená k možnosti, jak zemědělství může produkovat takzvané ty veřejné služby, krajinotvorbu, vztahy na vesnici, infrastrukturu, mezilidské, nějaké vazby a tak dále. A to jsme se pokusili se znalostí a s prožitkem vlastně nějakým způsobem pojmenovat a naznačit z toho nějaká východiska.